Dámy a páni, ale už prichádza môj prvý host, Zdeněk Izer! Hezky to máte na cvičení. Ja som rád, že existujú ešte ľudia, ktorí rozprávajú vtipy, lebo neviem, akú máš ty skúsenosť, ale mne každý hovorí z takého môjho okolia, že voľa, kedy sa tých vtipov hovorilo viacej. Že teraz prídeš niekde, stretnú sa dva ľudia, áno, každý s mobilom, v reštaurácii sadnú, zase všetci s mobilom, sťažujú sa, všetci v depresii. A málo kedy príde niekto, že počúvaj, poviem ti vtip, výborný si počul. Nemáš takú skúsenosť v poslednej dobe? Je to tak a slýchávam úplne to samý. To sa nedá obísť proste, tie tvoje fóry. Určite ich máte všetci radi, pozeráte to proste aj v tých tvojich reláciách, ktoré si robil aj na internete teraz. Je toho kopec. U nás, keď si bol na Silvestra naposledy. To je dva nie? Roky. To je dva roky? Áno, áno. Na host ako na Silvestra. To boli tie samí ľudia. Nie, nie. Títo dvaja tu neboli vtedy. Odvtedy je taky nejaká taká tvoja topka? Ja spíš mám takový topky já sám pro sebe, ale většinou jsou až po 22. hodině teda. Ne vá? Momentálně vá. Vá? Vá. Mm. Momentálně... I když to je slušně řečený. Tak slušně ano, ale či to bude mít ten efekt. Určitě. No tak, tak, tak pojďme, určitě. No. Tak můj velmi oblíbený fór, jak se kamarádi ožerou v hospodě úplně na krev a jeden usne na stole, tak se na něj kamarádi domluvějí, jdou za pinglem, koupí slanečka, rybu, nacpou mu ji do kalhot, zapnou mu je, on se probudí a kluci, moment, já jdu na záchod, prosím vás, jo. Přijde na záchod, rozepne kalhoty, vyndá tu rybu a teď kouká. Že seš malej, vím. Že dvakrát nevoníš, to se dneska... To se dneska dalo čekat. Ale nikdy jsem si nevšiml, že máš takový smutný očička. Samozřejmě doletěli ke mně i nový Bačovský, úplně náhodou. No tak to jsem. Úplně náhodou. Já jsem byl na Slovensku na nějaký akci a tam seděl člověk, tak ten mi tam pustil výborný for, jak přijde Bača do prodejny, do drogérie a říká, proč má dobrý den, nemáte taky oni ten sprchový gel? Ona, viete, čo mám, ale už iba ten vajcový. A on, ja aj tak to nie, lebo ja som sa celý chcel vymývať. Ešte som si spomínal na výborný fór. Blondína soutěží v Milionáři. Otázka za 750 tisíc. Který pták si nestaví hnízdo? Za A kos. Za B káně. Za C kukačka. Za D kormorán. Tak přítelkyně na telefon. Koho zavoláme? Jarmilu. Zavolejme paní Jarmilu. Jarmila, ahoj, prosím tě, který pták si nestaví hnízdo? Za A kos, za B káně, za C kukačka nebo za D kormorán? Kukačka. Jarmilo, určitě, určitě. No, tak prej kukačka. Označme tedy kukačku. Vyhráváte 750 tisíc. Večer se holky potkají a ona, teda Jarmilo, jak jsi to věděla takhle hned, že kukačka? A ona, Ježíš, kukačka bydlí v hodinách. Ale ještě jeden je Bačovský taký, to jsi mi hovoril, v šatni, a ten je veľmi slušný, čo prišiel... Taký do prodejny a športové a říká, dobrý deň, prosím vás, nemáte takú tú podložku na jogu? Podložku na jogu nie. Jaj. A také tie fitlopty veľké, máte? Nie, my tu predávame alkohol. Jaj.
tak dve flaše borovičky, ale Boh vie, že som chcel cvičiť. Toto sa dá počúvať od rána do večera. Prosím ťa, ale tá slovenčina, ako to vzniklo? Lebo naozaj tá slovenčina je výborná. Ja som byl tady v Bratislave, a to už je třeba 15 let zpátky, a mluvil som s těma lidma jenom slovensky, a ano. Oni se mě na konci zeptali, počúvaj, ty si odkiaľ, máš taký horehronský prízvuk. No, čiže to si trénoval, si to zámerne, alebo proste máš len dobrý sluch? Ako to vzniklo? Vzniklo to na vojne v Českých Budějovicích. Měli jsme tam hodně kluků ze Slovenska a tak jsme s nima často povídali a tam jsem to nachytal. Tam si to nachytal. A jezdili jsme i na dovolený do Tater, takže no, tak, no. Pohodě. Byli jsme na 14 dní třeba na dovolený na Slovensku a učitelka se ptala, jestli někdo delší dobu nežil na Slovensku, tak já jsem se hlásil v té třetí třídě, že já ano. Ano. 14 dní samozřejmě. No. Takže jsem slovenčinu slýchával často a hlavně tenkrát každý pondělí jeli slovenské inscenace v televizi. Ano. No to já jsem koukal, že nikde nic jiného nebylo. No já to je jasný. Prosím tě, já bych se tě chcel opýtat, vlastně víš ty, že ty scénky a ty zábavné programy, jsi byl taký od dětstva, že jsi musel zabávat každého? Lebo já jsem byl taký, že jak já taky. Já jsem mal 3 roky, tak jsem si normálně urobil kostým, rodina si musela posadať, já jsem ještě vstupné vybral od nich. Zahrál jsem jim prostě nějakou scénku. Či aj ty si bylo taky to? Že tak no moje, to bylo... moje první představení před publikem bylo taky asi ve 3 letech, no. Protože dávali předpověď počasí, kde měli ty izobary namalovaný na dřevěný desce. A to ukazovali... nebyla ta technika. Jasný. Nebyla technika. A babička měla skříň starou na chalupě. Ano. A jak tam byly ty dřevěný leta, tak to vypadalo úplně stejně jak ty izobary. Takže já jsem si večer vzal vařečku a dělal jsem předpověď počasí. Taky všichni si museli sednout. To je šikovný kluk. Něco z něho bude. No, ale zůstalo mi to, dělal jsem třídního kašpara vždycky ve škole. A já to jisté. A potom už teda. Upokuštuju samozpádem. To se ještě nevařilo. Všetko, ano. A ty varíš teda? Ne. Ne, vůbec? Já se s tím nerad srdcám, radši se někam zajdu. Ano, a manželka teda? Je manželka nějaká teda, aby jsme... Je, nějaká... manželka je. Už se trošku vypiplala, protože v době, kdy jsem jí poznal, ano. Tak vařila strašně. To bylo iperit, bez chutě a bez zápachu. Ale vzhledem k tomu, že máme jedno dítě a musela mu vařit, aby mu to chutnalo jako dceři, tak se naučila vařit. Tak se naučila. A dcera má kolko? 13,5. 13,5. Mm-hmm. A tatínka, ona jako vnímá, že teda bavič a to vieš, čo? Nemá s tým žiadne. Teď už tatínek je ako... To už je puberta, to je jasné. No. Co ve škole? Jakú ve škole? Bez vás. No. Ale s tím vařením, jak přijde pán do restaurace, jídelní lístek a... víte co, já bych si dal to kuchařovo tajemství, pane vrchní. Ano, jistě. Za chvilku se otevřou dveře, vyjde tam kuchař z té kuchyně a... Někdo mi chrápe ze starou. No, prosím ťa, tak ja už na záver. Diváci, kde ťa môžu uvidieť? Lebo ja viem, že chodíš aj po Slovensku so svojím programom. Je to tak. V půlce októbra, tak projezdím Slovensko zhruba. Začíná to v Ružomberku, končí to... Brezno. A mezi tím jsou ještě další slovenské města. Na Facebooku si teda najít. Ano, aký to je program teda? Můj. Vím. Lebo je to one man show, alebo je to divadelné představení. Na čo se diváci můžu těšit? Není to one man show, jezdím tam jenom já. Mám to půl na půl s videoprojekcema, kde vlastně hraju sám ze sebou. Protože tak jeden je nejistější kolektiv. Ano, s nikým se nepohádáš. Proto se to jmenuje Autokolektiv. Autokolektiv. Ano.